Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dalšího dílu ze série Far Sky. Jak se dneska máte? Co pak děláte? My tady dneska teda opět budeme tady tak nějak jako trošičku válčit v našem podvodním království, nebo jak to nazvat. A já tady akorát tak trošičku začal dělat pořádek v bednách. A myslím si, že už jsme teď docela v pohodě. Ještě tady to dodám. Tak, minule jsme si zapomněli umístit ten extraktor, takže rovnou se na to vrhneme a umístíme ho. Ještě bych mohl ten písek někam dát, tak, a ještě do toho kukru dám tady uhlí zpátky. A ještě co by bylo možná docela dobrý, schovat si... A třeba tady do té rohové si schovám tyhle ty lepší spíry. To jsou s větším damagem a mají critical. Tak. A zapomněli jsme teda umístit tyhle ty extraktory, takže jdeme někam umístit. Někam na nějaký ložisko, který máme blízko. Tak hele, jeden bych dala si zatím semhle. Předpokládám, že bude mít 100% iron, ano má. A druhý bych dal semhle. Ty delfíni dělají hrozně blbý zvuk. Slyšeli jste taky? Má taky, super. Tak jo. Jinak minule jsme byli v té základně, takže kdo neviděl, když jsme vykrádali tu obří základnu, tak rozhodně se na to mrkněte, protože si myslím, že to stálo za to. Ten průzkum té základny, takže kdo neviděl, mrkněte na to. A já si tady vezmu ještě nějaký pečený masíčko. Nějaký pečený masíčko si tady vezmu. A samozřejmě se nadlábneme. Raz, dva, tři, tak máme 4% hladu, což je super v tuhle chvíli. No a my se jdeme vydat taky pro některou část té naší rozbité ponorky a vydáme se teďkon nejspíš asi tady tím směrem na tu jednu blikající část. Uvidíme, co tam bude, co tam na nás bude čekat. Jsem na to sám zvědavej, tady takhle se vezmeme do ruky Speargunu. A hlavně by to chtělo podívat se už taky někam hlouběji, protože potom v těch hlubších místech jsou lepší rudy. A tím nemyslím rudu z Ostravy. Hele, tady máme zlato, to se bude hodit. Kde pak seš, zlatíčko? A tady je, hele, máme ho. Zlato bohužel je takový ten, že se takhle vyskytuje jenom v těch krystalech, takže musí se takhle opravdu lépe hledat. A tamhle máme tu ponorku někde, tu část té ponorky. Mělo by to svítit takový jako světýlko, a tamhle už vidím. Tak, a hele, našli jsme asi disk, lidi, našli jsme asi disk. Tak, máme část ponorky a našli jsme disk, který za prvé má v sobě inventář. Ještě poklad. Má v sobě inventář a hlavně ten disk nám pomáhá v boji. Je to úplně výborná věc, fakt úplně, když to najdete hned takhle na začátku, je to klika. Protože máme vlastně třetí díl, našli jsme ten disk, akorát ho teď nevidím, z jaký on je strany. Dáme zase ten poklad další. Teď kde ten disk ale je? Dáme další část ponorky, hezky, máme dvě části ponorky dneska, jo, dobře mi. Ale já chci ten disk, lidi. Ten disk jako fakt chci, hodně chci. Kde je hozený? Někde tady mezi těma skálama, nebo... Nahoře na té skále, nebo já nevím. Ona ta mapa tak jako trošku zkresluje, jak jste si všimli, jo. Takže ono se to fakt hledá blbě. Kde pak seš, ty disku jeden? Ušatej. Tamhle, hele. Přesně mezi těma skálama. Tak. Potřebujeme 5 energie, já mám energii doma. Potřebujeme ty energie koule, takže skočíme pro energie koule domů. A pro ten disk se rozhodně vrátíme. Tak, kde pak máme domov? Tamhle to je domov, doufám. Jo, jdem dobře. Pro ten disk se určitě vrátíme, protože ten disk je prostě co? Ten disk je prostě úplně super věc. Má ta hra úplně úžasný soundtrack.
Tak, kde pak máme ty energokoule schovaný v domečku někde, ale kde? No dar, pane žraloku. Jsem rád, že mě necháváte bejt, já vás taky nechám bejt, pane žralok. Tohle to nesnáším, to šplhání nahoru. Tak. Ty energokoule jsem dával tady do té bedny, jo, jsou tady. Potřebujeme jich jenom 5, jak si můžu vzít jenom nějakou část? Nemám tušení, jak si můžu tady rozdělit stack. Tak doufám, že o to nepřijdu. Tak, jdeme na to. Jasně, bude si třeba zpátky, vole. Tak, kterým to bylo směrem? Tamhle. Jo, chybí mi tady tak trošičku popravdě waypointy nějaký, že by si člověk mohl chodit na tu mapu. Ale zase na druhou stranu ta minimapa vpravo není špatná. Hlavně se mi líbí, že na té mapě krásně vidíte i ty nerovnosti. Tady třeba vidíme, že tady to půjde hodně dolů. Jo, tady taky. Jo, my jsme se rozkotali ještě na Mdilčině prakticky. Bude to ještě zajímavý potom. Hlavně tam potom v té hloubce už je potom tma a jsou tam... Já vám nebudu spoilerovat, co za příšery, ale to potom uvidíte a budete úplně říkat Ježiši Kriste, Deimosi, s čím to bojuješ? Tak, my jdeme pro ten disk teďkon teda ještě, se vrátíme. Tak, kde ten disk zase byl ale? Byl v té skále někde, ale v jaký části? Tady byl? Jop. Tak. A máme kámoše. Teď si nepamatuju, jak se ten disk přivolával. Ečkem. Pojď sem, pojď. Pojď k taťkovi. Tak, teďkon mu dáme open. A vidíte, že má inventář. A můžeme mu tam dát věci, o ty prostě nepřijdeme. Jo. Tak, budeme ho brát sebou, nebudeme ho dávat sleep. On nám bude pomáhat v boji, sičák jeden. Tak, kam se podíváme dál? Tady už to vypadá, že to je dolů. Ještě bych se podíval takhle tím směrem trošku, asi prozkoumáme to okolí té základny naší tady. Tak ještě se podíváme tady. Tady už to je teda sráz asi dolů, že jo? Jo, tady už to je sráz dolů. Tam by to ještě mohlo být, ještě že to nebude dole, co? Aha, našli jsme další zlato, super. Zlato, zlatíčko. Pojď k dejmíčkovi. Pardon, omlouvám se, zpívám, já vím. Je rok, že jo, jo. A jenom myslel, jestli to náhodou není. Ten modrý materiál, ten je právě v těch hloubkách, až myslel jsem si, že to je ono. Vlastně všechny materiály vypadají absolutně stejně jako to železo, akorát to má jiný barvy. Jo, to potom uvidíte taky. Tak, tady vidíme bednu. Sakra, přichází noc, bojím, bojím. Vlastně jsou ty příšery všechny agresivnější. Tak, máme tady bedínku poklad. Dvě bedínky poklad. Tady jsou akorát ty. Tyhle bedny nejdou vzít? Ty nejdou vzít, škoda. A tady ještě jedna bedna. Tak, jinak my máme maximální povolenou hloubku 250 metrů a jsme teď ve 137. O, pozor, co jsme to tady našli. Copper stunning. Jest, tohle byla celá dobrá bedna, to se mi líbí. Tak, asi bychom se měli vydat domů, přece jenom v té noci se mi tady úplně nechce trajdat. Takže jdeme domů. A jak jsem minule slíbil, tak si jdeme zvelebit tu naší základnu dneska. Hlavně rychle pryč, protože v noci ty příšery jsou fakt agresivní a úplně jako se mi tady nechce bejt, popravdě, ani trošku. Dokonce i ta viditelnost jak se snížila, kdo by to byl řekl, že se v noci zmenší viditelnost. No tak, plav rychlejc, už aby jsme měli ten stroj na to plavání, davejš nahoru, dolů a to. Už slyším nějakého žraloka, že tady okolo mě opisuje, honem. Tak, super. Tak, jak jsem slíbil, dneska si trošku zvelebíme tu naši základnu a na to potřebujeme... Už zase máš hlad? Ježíši Kriste, on má zase hlad. Na to potřebujeme přesně to, co jsme tady našli a já jich tady mám ještě víc někde. Tady v té bedince, ano, přesně tak. A to si zvelebíme. Za prvý si teda tady uděláme okna, aby jsme tady nebyli takhle úplně pod mě, že jo, to je jasný. Já bych viděl, že si okna uděláme takhle jenom...
A víte co, tady si tohle tu, tady tu si uděláme takovou výhledovnu, takovou celou prosklenou, tyhle ty, takový ty výstupky. Tady si dáme jenom takhle na přeskáčku. Aby jsme tady prostě měli nějaký taky to vodní světlo, jsem chtěl říct denní světlo, ale tady člověk prostě neví, co je za to. Tak. Budu ještě potřebovat taky ty podlahy, těch tam mám jenom 9, tak ještě si vezmeme podlahy. Táčky, zlato teď nepotřebujeme. Tak, budeme potřebovat tady podlahy, šup. Budeme potřebovat tyhle ty stolčiky. A ještě tohle. Tohle si takhle klidně vezmeme. Tak, ještě tam mám jeden podkoukám, takže si zajdeme ještě tady něco položit. Šup. A ještě bychom mohli něco zasadit, ne? Jasně, našli jsme ty. Dá se tohle taky zasadit, nebo ne? Hele, dá? Super, nějaký green beam jsme zasadili. Super, super, to mám radost. Ještě já to tam mám ještě někde nějaký, nemám ten green beam někde ještě nějaký. Já se, že ho mám někde víc? Nevadí. Tak, teďkon co budeme potřebovat na lepší vybavení, na to budeme potřebovat už kopr. Ten je ve větších hloubkách, takže než si uděláme kopr, tak to ještě chviličku bude trvat, než se někam podíváme na kopr. To se podíváme určitě 100% v příštím díle na kopry. A určitě se musíme potom vzít těžící zařízení, aby jsme ho tam prostě nechali a budeme ho chodit potom vybírat jenom. No a teďkon, jak jsem slíbil, jdem si tady teda udělat nějakou tu, takovou tu naší pozorovatelnu. Tady si dáme teda ty podlahy. Sakra, to jsem neměla si dělat, co? Zůstal tam ten žebřík, nebo ne? Nezůstal tam ten žebřík. Takže žebřík si tam teďkon dáme. To jsem samozřejmě vůbec, ale vůbec nechtěla, ale to nevadí. A co jsem samozřejmě chtěl je takhle. Si to trošku zvětšíme. A chtěl bych tady udělat takhle trošku větší díru. Aby jsme sem neprolejzali jenom dírou 1x1, že jo? Tak, a teďkon. Tohle bude takovej obývák, nebo jak to nazvat. Tak, uděláme takhle 2x2 kolem ty díry, to nějak vypadá. Tak, akorát nám to vystačilo, hele. Akorát nám to vystačilo, to je super. A tohle to chci celý udělat prosklený. Prostě kompletně celý, takhle budou všechno skla. To bude taková naše výhledovna, rozhledovna. Ježíši Kriste, jak jsem na takový slova přišel. Nevadí. A dáme si sem 100% tykon. Co je tohle to? To je jako nějaký, jako teda sedáček, to spíš jako vypadá, bych to řekl. Takže, uděláme si, že si tady takhle dáme sedáky. A ty sedáky bych udělal 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. A máme tady nějaký stolčiky, takže tady dáme takhle. Tady ten tady nedáme, to bude vypadat blbě. Dáme tady takhle stolečky. Vůbec nevím, k čemu ten stůl je dobrý. Na tohle si taky úplně sednout nejde, to je asi prostě přesně jenom asi dekorativní. Jasně, dej si to takhle třeba, viď. Tak, tady dáme takhle stoly, ten stůl je čtvercový, předpokládám, ano je. Tak, tady ještě k těm stůlům dáme sedátka třeba takhle. Tak. Máme tady krásný výhled, podívejte se na to. Tam vidíme na žraloka, tady jezdí ten náš dron, tady jezdí. Tam vidíme, že v něm máme uložený ty světýlka. Tak, a teď si zajdeme něco uvařit, co vy na to? Tak, jdeme se podívat, jak to vypadá zvenčí, ne? Co vy na to ještě? Taky dobrý nápad, počkej, jdeme se kouknout, jak to vypadá zvenku. Jasně, běž ven zase. Jo, tak ta observatoř nahoře vypadá luxusně. Observatoř, teď jsem to nazval observatoří. Fajn, OK. Tak, ještě by to chtělo světýlka vykraftit. Světýlka se kraftily kde?
Ještě je třeba nějaký jídlo zase prej. Už má zase hlad ta lama. Kuket, takže to je uvařený. A toto to ještě musíme uvařit. Tak jo. Toto to dáme teda. Jasně, upečeme uhlí. Tak, už hlad nemáme, máme jenom 30% hladu už, super. Tak, mohli bychom ještě tady taky pofarmařit, tak na to koukám, co? No jasně. Tak, mrkev už je taky hotová. Co tohle? To ještě roste. Já myslím, že teď už nebudeme mít o jídlo vůbec lidi nouzy. Je teď budeme mít jídla až hele. Tady jsem teďkon zasázel takových brambor, ty kokso. Dobrý, hele, zbytek brambor můžeme dát uvařit. A máme, hele, máme jídla až, máme jídla až na půdu, lidi, teďkon, hele. Máme jídla až na půdu. Tak, ještě budeme v tom pádě ale potřebovat nějaký uhlí. Takže dojdeme na uhlí. Možná bych na to uhlí asi hodil ten jeden extraktor, nebo se toho uhlí tolik nepotřebuji, abych tam házel extraktor. Teď se nejsem úplně jistý, jestli to je dobrý. Počkej, tady máme mrkev, šup tam s ní. Kolik máme extraktor? Jeden extraktor máme, no. No! Teď si dáme zlato. Zlata nemáme ještě nějak extrémně moc, je to docela škoda. Toho zlata bude třeba ještě víc potom. Ono sice není ho třeba nějak hodně, ale prostě pořád tam je třeba, no. Tak, tady máme ty lepší spíry, ty jsou damage 10. A kolik mají tam ty? Ty mají damage 5? 5, a ty, co používáme, my mají damage 3. Takže tyhle si takhle dáme, tyhle si sem schováme. Tyhle si necháme jenom v záloze, kdyby náhodou. A jdeme hodit na to uhlí ten extraktor, jestli se to uhlí kousek tady. Ale ať tam nemusíme furt běhat jak trumberini, tak tam hodíme ten extraktor. A pak si ještě nějaký extraktory asi vyrobíme. Tak, ještě se takhle něco natěžím ručně. On ten extraktor těží pomalejc než já, ale zase nemusím u toho bejt, že jo. Já výborný zvuky. Umím taky heč. Tak, už tam něco je. No jo, už tam je jedno uhlí v tom extraktoru, super. Tak, pojď sem, ty sem pojď. Od tebe budu potřebovat nějaký ty světýlka, asi si myslím. Na světýlka budeme potřebovat světýlka. Tak, ještě si osvětlíme okolí té naší báze tady. A na osvětlení té naší báze budeme potřebovat... myslím ty světýlka tyhle ty, ale... Čekaj, kde se to dělalo? Tady, hele. Potřebovat iron a ten, počkej, tady máme extraktor. Potom je tam ještě overpowered extraktor, ten ještě nemůžeme, new base nebudeme dělat. Harpoon cannon zatím dělat nechci. Newle jsme dělali, tohle víme, podlahy víme. Jasně, takže teďka potřebujeme železo nějaký, takže vezmeme si tady, a to jsem nechtěl. Tady si vezmeme železo. A uděláme si tady nějaká světýlečka. Takhle by mohlo stačit. Tak, já si přivolám zase ten můj dron. Dám světýlka zpátky, kdybychom našli ještě nějaký dron. Kdybychom ještě našli nějaký dron, tak budeme mít světýlka sebou. Tak, já tady do toho kukru hodím uhlí, ať můžeme zbytek dopíct. Tak, tohle si vezmeme sebou, tak, super. Kolik máme hladu? Hladu máme 34%, takže ještě tohle jíst nebudeme. Ačkej, můžeme si dát bramboru jednu aspoň. Super. Tak. Zbytek tady uklidíme, šup. A teďkon. Já jsem ty světla tam nechal v tom stroji. No, v tom workshopu teda. Tak. A ty světla, jestli se nemýlím, by měly odpuzovat nepřátelé v noci. Takže si je tady takhle jenom rozhážeme okolo naší báze, ať tady máme prostě světlo a ať hlavně bázi v noci na dálku vidíme.
Tak. Máme tady takhle pár světel. Cool. Tak, co jsme ještě vůbec nedělali? Dveře nebudeme asi potřebovat. Large chest by se hodila, ale na to ještě nemáme copper. Tak, tady na ty zbraně. To ještě taky nic nemáme. A tady budeme potřebovat kopr. Takže příště nás, lidičky, bude čekat výprava hlouběji. Půjdeme pro kopr příště. Pro měď. Takže se máte rozhodně na co těšit. My si tady vlezeme do naší observatoře, jak jsem to nazval. A já se s vámi loučím. Děkuji vám hrozně moc za to, že jste si dívali na toto video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, poslat video kámošům a samozřejmě budu hrozně moc rád, pokud mi dáte odběr, pokud ho u mě ještě nemáte. Mějte se fajnově a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!